V dnešním videopohledu se podíváme na zajímavou sadu hlásičů, kterou na trhu můžete najít pod označením New Direction. Tahle sada byla představena jako novinka pro rok 2015 a oproti jiným sadám je revoluční zejména v tom, že jednotlivé signalizátory umí komunikovat přes mobilní aplikaci s vaším chytrým telefonem. Vy si potom třeba z pohodlí svého bivaku můžete jednotlivé hlásiče jednoduše nastavovat. To stejné dokáže i dodávaný příposlech, který je součástí sady. Tak si tuto sadu představíme a podíváme se, co všechno umí. V kufříku najdeme hlásiče, dále barevné uši, které si můžete libovolně zvolit. Nechybí pochopitelně ani příposlech s barevným displejem. Příposlechu patří ještě řemínek a k hlásičům potom takovéto plastové utahovátka, díky kterým usnadníte připojení k vidlice nebo ke stojanu. Nechybí ani papírové návody a na této kartě si můžete pomocí QR kódu stáhnout aplikaci. Jak si můžete všimnout, je podporován systém iOS od Apple anebo Android od Google. Připravím si teď signalizátor k použití. Jednoduše sundám plastové krytky na každé straně a přidám uši, já si zvolím třeba fialové. Takto, a signalizátor je připraven k použití. Podíváme se ještě blíže na samotný hlásič. New Direction ve svých hlásičích používá trošku netradičně baterie typu CR2, což u jiných sad není zvykem. V případě New Direction je potřeba tyto baterie dávat jak do hlásiče, tak do příposlechu. Signalizátor zapneme podržením tlačítka na pravé straně. Vidíte, že se nám rozblikaly dvě záběrové diody. Na pravé straně potom otočním kolíkem můžeme regulovat citlivost. Na levé straně potom hlasitost. Tlačítkem pro spuštění můžeme měnit tón. Dále se nachází na signalizátoru senzor světla. V noci se potom pěkně rozsvítí toto noční osvětlení, které je kolem reproduktoru. Lze samozřejmě i vypnout. Nechybí ani gumové výstelky pro pruty. A můžu konstatovat, že celkové zpracování hlásičů je povedené. Signalizátor spolehlivě indikuje jak klasickou jízdu, tak i zpětný záběr. Velice užitečná je funkce mute, kdy se signalizátor stlumí po dobu 30 vteřin. Já mám teď signalizátor zapnutý, ale když podržím tlačítko mute, signalizátor jednou pípne a nyní 30 vteřin nevydá ani hlásku, můžu točit. Tuto funkci oceníte především tehdy, když pokládáte prut do vidliček a nechcete rušit ostatní. Příposlech má voděodolné pogumované tělo a stejně jako v případě hlásičů se do něj vkládají dvě baterie typu CR2. Zapíná se horním spínačem, který umožňuje tři polohy. Poloha doleva je zapnutí příposlechu na vibrace. Uprostřed mám příposlech vypnutý a poloha doprava zapne příposlech standardním způsobem a v tomto režimu můžeme ovládat i signalizátory na dálku. Při ovládání příposlechu si vystačíme pouze s prostředním multifunkčním tlačítkem, které funguje jako joystick. Když toto tlačítko podržíme po dobu 3 vteřin, tak se dostaneme do systémového menu, kde už můžeme vše ovládat a nastavovat. Nyní si názorně ukážeme, jak spárovat příposlech s hlásičem. Přejdeme do systémového menu. Zvolíme si registr alarm a nyní bychom si mohli vybrat barvu, ale já ještě vymažu veškerá nastavení. Nyní mám vše vymazáno.
abyste viděli, že paměť je čistá. Vezmeme si hlásič, který uvedeme do režimu dálkového ovládání, takže stiskneme dvě tlačítka po stranách současně. Hlásič se nám takhle pěkně rozbliká. A nyní si na příposlechu vyberu požadovanou barvu, v mém případě je to fialová. A teď je potřeba udělat záběr. A vidíte na příposlechu, že už mi to funguje. A příposlech už mi signalizuje záběr. Takto jednoduše si můžeme ukázat i test dosahu. Vyberu zase barvu a signalizátor se nám rozpípá. Tak to si můžete jednoduše ověřit, jestli jste v dosahu hlásičů. Signalizátor můžete jednoduše ovládat i na dálku, pokud je v režimu dálkového ovládání. Na příposlechu si vlezeme do systémového menu a zvolíme hned první položku. Nyní si můžu vybrat barvu. V mém případě to bude opět fialová. A nyní se mi příposlech připojil k signalizátoru. Můžete nastavovat hlasitost, noční osvětlení, citlivost anebo tón. Takže vidíte, že na dálku vše jednoduše funguje. Jak už jsem říkal na začátku, signalizátory můžete na dálku ovládat také pomocí mobilní aplikace. Ta se jmenuje King Indicator. Chcete-li signalizátory ovládat pomocí mobilní aplikace, musíte si na příposlechu zapnout Bluetooth. To uděláte jednoduše v systémovém menu. A máme zapnuto. Poté si otevřeme aplikaci King Indicator a v té stlačíme tlačítko Connect. No a protože mám připojený pouze fialový hlásič, tak si ho otevřu a tady vidíte ty stejné funkce, které můžete nastavovat také na příposlechu. Takže já si zvolím třeba hlasitost a trošku ji stlumíme a nastavíme. A vidíte, že signalizátor nám pípl. To stejné můžu udělat s citlivostí, nočním světlem a nebo změníme tón ještě třeba. Takže takhle pěkně to funguje. Na závěr recenze mohu konstatovat, že mě Sada New Direction mile překvapila, a to zejména kvalitním zpracováním a opravdu jednoduchým a intuitivním ovládáním. Viděli jste, že má Sada velké množství funkcí, ale při nastavování tam není opravdu nic složitého. Navíc je zde dodáván praktický návod. Určitě má Sada i nějaké nevýhody. Mezi ně bych zmínil zejména velkou spotřebu baterek, a to právě když používáte tu mobilní aplikaci, která jednak je limitovaná Bluetooth, kdy máte dosah pouze 50 metrů a za další to má vyšší spotřebu baterek. Nemusíte to ovšem používat, můžete používat dodávaný příposlech a nebudete mít problém. Je to taková funkce navíc, pro někoho užitečná, pro někoho možná ne, to už nechám na vás.